Dobře. Ty občas zmiňuješ to, že jsi programátor. Ano. A že... Jsem programátor. Tady ještě se shodneme. A že programátoři musí přece uznat, že nemá smysl dělat jakoby víc těch protokolů. Že prostě jenom Bitcoin, jakoby, že na tom by to mělo dokonvergovat. Potud se ještě pořád, jako nechci ti vkládat jako jiný slova do úst, než co jako říkáš. Jaký je ten tvůj programa, jo, ten tvůj prostě argument programátorský pro Bitcoin? Je tuším takovýhle, že prostě nechceš udržovat jako víc těch prostě komunikačních protokolů. Případně mě potom opravíš. Ale já čekám, kam směřuješ. Jako. Ale právě, že my vidíme to, že spousta programátorů je hrozně tažena k těm shitcoinům, že si prostě jdou vytvářet tokeny, jo, už vím, hrát si se smart kontraktama, spousta peněz lítá prostě v těch jako smart kontrakt platformách a tak. A třeba Amir Taki nedávno říkal, že právě Bitcoin zažívá jako velký odliv mozku k těm shitcoinovým platformám. Už tomu rozumím, té otázce. Tak to dvě části. První, jako jestli chceme jako jednotný protokol, tak samozřejmě chcem. To Bitcoinu je podstatný, že tam je jednotný protokol monetární, to je úplně mimo jakýkoliv kód. Druhá věc je aplikační jako implementace a tam samozřejmě jako to je tak strašně vyladěná věc, ten Bitcoin Core, ten software, co to provozuje, že jako možná se někdy udělá alternativní klient, ale vlastně jako je to bylo, nehoří to, nemá to důvod, prostě možná se spekuluje o rastu, něčem takovým a tak dále. Mm-hmm. No to není, to je těžká programátořina, kde je milion trade-offs, prostě jako něco za něco. Proč si programátoři prostě jako jsou stahovaný k Ethereum a těm smart kontraktům, to má velmi jednoduchý důvod. Programátoři jsou hračičkové, hrozný hračičkové a běžná programátorská práce je fakt otravná prostě. To programování může být jako krásná abstraktní práce, když prostě člověk si řeší nějaký algoritmus nebo něco dělá dobře jako a ví, proč to dělá dobře. Já jsem velký zastánce funkcionálního programování a to je fakt opravdu krása to skládat ty jakoby kostky kódu k sobě. Jo. A pak ale taková většina takovýhle programátorský práce není. Včera jsem byl na warming party WebExpa, kde jsem potkal fůru programátorů a to, ty prostě kidaj kusy kódu prostě v korporátu a nemůžou to dělat hezky, musí to hnusný prostě a dělá se s to hrubou silou, dělá se tam objektově orientovaný programování, sázejí tam side effecty, jako kdyby zítře k nikde neměl přijít, prostě je to fakt hnusná práce a samozřejmě pro každý programátor by si chtěl hrát, tak oni najednou objevili něco, kde si jako můžou hrát prostě, tak se tam jako hrajou, otázka je, k čemu to hraní slouží, to je podstatný, tak s těma v těch altcoinech se především jako vyrábějí tiskárny peněz, to všechno prostě je hra na černýho Petra. Já ti tady vyrobím prostě něco, co ty si můžeš koupit za nějaký prostě token. Prostě tokeny nejsou nic jiného než peníze na jedno použití nebo na tři použití prostě. Jo, to je tisk peněz. A samozřejmě tam je samonabalující se efekt, takže když to dělá hodně lidí, tak mají ty první samozřejmě vydělají, to jedno letadlo za druhým prostě. A furt se jako čeká, že jako Fénix z popela se tam něco vynoří prostě. Jo, nevím, co by se tam mělo vynořit. Já to ani tak dopodrobna jako nesleduju, takže je dost možný, že mi fura věcí uniká. Ale zase jako znám toho docela dost, takže málo kdy mě překvapí něco, co bych jako neznal. Tak prostě udělá nějaký skript na to, že když to splní takový podmínky, tak se jako něco utratí a tak dále. Ale já znám ty lidi, co do toho jako jdou, kamarád, teďka prodal firmu, má 50 milionů a založil, že si založí, já to nebudu citovat, protože to je existující projekt, ale to v podstatě pošlete mi prachy a já vám časem pošlu víc. Jo, prostě furt dokola, jo. Jakože si jde zakládat vlastní shitcoin? Nebo fond? Nebo co jde? Ne, nějaký DeFi. Jo. Spoření, DeFi spoření. Výhodný DeFi spoření prostě. 20% za rok. No nevím, něco prostě. 1000% za rok. Já jsem musím říct, že ho nebudu označovat s prostýma slovama ve veřejnosti. Na veřejnosti páčí to kamarád, ale ptal jsem se ho, ty vole, proč do toho jdeš? Ty víš, že prostě, že znáš mě, víš, že to je úplně nesmysl. Kde se tam bere ta hodnota? Řekni mi, kde se bere hodnota z čehokoliv jiného, než že prostě okradeš ty, co tam přišli prostě pozdějc na úkor
Nebo ty, co tam přišli, vydělají ty, co přišli dřív na úkor těch, co přišli později. A říkal, no nevím, ale prostě chci to zkusit. Prostě hračičky, hrajou si a tak dále. A má přebytek peněz. Prostě neví, co s těma penězma. Takže to je ten důvod. To bylo hezky v tom filmu The Big Short. Na začátku říkal, že když je v tom systému přebytek peněz, tak je přebytek různých podvodů, peněžních produktů, skemů a tak dále, protože ty lidi jsou nucení do gamblu, nevědí, co s tím, a to je to živý celý ten altcoinový svět, protože je velmi jednoduše, protože to není regulovaný, tam se tam dá krást legálně. Jo, jako kdybys to samý udělal bez shitcoinu, tak jdeš do vězení. Jdeš do vězení a ještě si ti budou plivat, prostě, protože to je špína, ale když tomu řekneš, je to prostě Ethereum. Tak ty regulátoři jsou zmatený, nerozumějí tomu, krade se před jejich očima, oni nejsou schopni to rozpoznat. To je taky daný tím, protože to nazveš inovace. No, nazveš to inovace, prostě, tak to nevyšlo. Že jo, prostě tam ty lidi zahučili prostě životní úspory. Jo, z mýho pohledu je to hnusný, cynický a zlý. Prostě. A fůra lidí to dělá vědomě a proto o tom mluvím. A pak jsou tam takový ty užiteční blbci, který jo, třeba, já nevím, ten kryptoinvestiční fond, já nevím, jak se jmenuje, prostě, to jsou takový lunatici prostě. A16Z? Český nějaký. Nějaký kryptoinvestiční fond, nevím. Je to pod mojí rozlišovací úroveň, jenom se vždycky někdy přečtu a říkám si, no, to jsou totální šarlatáni, to je prostě jako, vole, jsi prostě normální zloděj, prostě, jako, jo, to je to samé, když je prostě podvod. Ty nemusíš ukrást člověka, takže za ním přijdeš a sebereš mu peníze, ty můžeš něco slíbit a pak řekneš, no tak to nevyšlo. To je prostě z mýho pohledu sviňárna, no, takže tak, no. A tohleto, a ty programátoři zatím jdou, protože programátorská práce je nudná, oni se chtějí zabavit, jsou tam hračičkové, prostě děláme, teď každý chce řešit ty veliký, prostě, nikdo nechce sázet ty formuláře, prostě, tisíce, tady 50. login form, prostě, jako jo, furt do klečka v práci, ty vole, tady máme homepage, ta bude vypadat buď takhle, nebo takhle. Že jinak vypadat nemůže, prostě všechny by vypadaly úplně stejně, prostě. A teďka naprogramuješ prostě ten přihlašovací formulář po 100 050. a stejně špatně, prostě. Jo, to je strašná práce, jako v těch korporátech programátorská, to je opravdu, jak to říkal Alan Kay, to je to samý stejný způsob, jakým se stavili pyramidy. Miliony otroků za použití brutal force, prostě, skládají prostě na sebe těžké kostky, které jenom mají nějaký tvar, prostě, jako jsem myslel egyptský pyramidy. Tak ty softwarový systémy v době, tak a zase, kde se to bere, prostě, jak na to berou peníze, no tak prostě se furt peníze ředějí, prostě to skurví celý trh, dělají se mele investments, špatné investice prostě a to, co my vidíme, jako boom zájmu o krypto, je prostě mele investment způsobená na boomem prostě ukradených, vytištěných peněz, prostě je to hnus, tak. Hezky řečeno, no. A Dokwon, to je ten zakladatel Luny, toho velkého jako crashe, co jsme viděli před pár týdny, tak ten scam, když to tak, jako myslím si, že tak můžeme nazvat, tak byl zhruba stejně velký jako Bernie Madoff. Ano. Nějaký jako... A ten chudák Bernie za to šel prostě do vězení a ty lidi jsou... Jenom, jestli mi to nepovedlo. Totiž to je ještě takovej etek a zneužití toho, že není každý fail špatně v kapitalismu. To je naprosto ok vyfailovat. Jo, jako já jsem dělal v americkém startupu, úplně vzniklým a tam byl týpek s hrozně hustým jménem Russell Power. Si fakt, ty vole, takhle bych se chtěl jmenovat. Russell Power. A byl to kůrovský dobrý programátor, který spálil 400 milionů dolarů na konkurenci Google. Uh-huh. Někdy v 2006 až něco. Si fakt narajzoval strašný prachy, všechny spálil a nakonec si ty servery vypnul, protože nebyl zájem. Ale byl to fakt legitimní pokus prostě udělat konkurenci Google. Investoři mu věřili, byly to jejich peníze, spálili to. Otázka, jestli to taky nebylo jako nebyly inflační peníze, asi byly. To je jedno, ale nikdo toho nebral jakože něco ukrát, protože tam byl fakt honest pokus jako něco udělat, něco fakt tvořil, to byl skvělý programátor a on potom failu, no, nastoupil normálně jako zaměstnanec programátor a všichni s ním byli srovnaní. V Česku by říkali, já zlej podnikatel zbankrotoval. Takže zbankrotovat je OK, když se o něco pokoušíš. Jenomže v těch shitcoinech se jako o nic nepokoušej, protože bys to muselo něčem lišit prostě. Teď tam je jediný jako největší přidaná hodnota, je ten marketing. Děkuji za sledování Stekuj.cz podcastu. Na stránkách Stekuj.cz naleznete můj e-shop, kde jsou knížky s bitcoinovou tématikou, jako je moje Bitcoin odluka peněz od státu, anebo vynález jménem Bitcoin
anebo dětská krásná knížka Bitcoinové peníze. Kromě toho v e-shopu naleznete i trička s bitcoinovou tématikou, jako je Nekonečno děleno 21 milionů. Sledujte mě na YouTube, odebírejte můj newsletter na stekuj.cz, můžete mě sledovat taky na Instagramu zase stekuj.cz. Děkuju.